Takže můžeme pokračovat. A sice teď se podíváme, jak zalokovat, nebo jak vytvořit mark point pomocí TGP. Takže abych mohl vytvořit mark point pomocí TGP, tak musím splnit následující podmínky. Musím být v nav modu nebo v AG režimu. A musím mít vybraný TGP, a to TGP musí být taky v AG režimu, musí na něm být SOI. A musí být spjato se zemí, jakoby uzemněný. No, takže jdem se na to podívat. Takže jdu do AG režimu. Dám si TGP. Dám si TGP do AG režimu. Tak, pustím simulaci. A co se teď děje? To TGPčko by mělo být. Jo, to TGPčko je úplně mrtvý. Ale proč? Protože mám samozřejmě zase vybraný ty harmy. Takže já si dám SMS. Beru si ty MKčka klasický. Vrátím se na TGP a teď konečně by to TGPčko mělo být spjatý s FCR. Jo? Spárovaný. Tak, tady vidím nějakou kolonku před sebou na radaru. Tady, takže co to máme, když se podívám blíž. Jo, vidíte to? Hezká kolonka. Tak na tu kolonku se zaměříme, takže letím teď od ní. Tak, dám si white hot. Tak, hodím si SOI, si hodím na TGPčko. Dám jednou TMS up. Teď je spjatý se zemí, jo? Už mi hezky ukazuje. Už s ním můžu hezky hýbat. Tak, paráda. No, a teď, když zmáčknu mark, tak mě to hodí možnost TGP. Šup. Můžeme vidět, ano. Skutečně TGP a vytvořím si tam mark point. Takže vytvořím si mark point někde blízko toho tančíku nějakýho. Tak třeba tady. Hotasteme se up, šup, a je tam, jo. Takže teď i když to TGPčko ztratí lock, nebo prostě nějak si ho dám dopryč, že vůbec nebudu vědět, která bije, úplně se celý ztratím, tak si dám HSD, dálím, mark point byl vytvořen zde. Jo, je to vidět? Takže já se teď budu chtít zpátky vrátit k tomu mark pointu. A ještě jedna věc, pokud, jo, teďkon vysvětlím tady to tlačítko MCell, k čemu mi slouží. Já mám teďkon vybraný steer point číslo 2, takže když jdu do nav modu, tak vidím vybraný steer point číslo 2, který je kde? Bude za mnou někde, jo, je za mnou. Takže já se na ně natočím. Altitude. Tak, steer číslo 2 je tamhle, 26 mil ode mě. Ale tam nechci letět. Já chci ten steer point. Takže než abych musel prostě cyklovat všema steer pointama, tak můžu použít tlačítko MCell. A tím se mi zobrazí přímo ten steer point, jo? Takže dám. Ale musím být nejdřív v tom submodu mark point. Takže dám mark point, MCell. A mělo by mě to hodit na ten mark point. Bohužel teď nějak nefunguje. Což mě mrzí. Na to ještě budu muset přijít.
No. A co tam bylo? Tam byla ta kolona na tom mark pointu, takže se tam podíváme, dáme si expand. A to jsem uložil vlastně pomocí toho TGPčka, takže se vrátím zpátky k tomu TGPčku. Někde by tady měla být kolonka. Tak, výborně, kolonku máme. Shift P. To je ta kolonka, kterou jsme si označili úplně na začátku, jo? Tamhle je. No a já teď budu chtít použít TGPčko, abych si označil třeba začátek, prostředek a konec té kolony, jo? Takže opět dám si TGP, dám si soji na TGP, šup, dám si white, podívám se na to. Ještě nám načerný objekty, tak musíme trošku blíž. Když budu chtít sepnout TGPčko zpátky s radarem, tak dám TMS up. A teď můžu pohybovat zase radarem. Tak. Vezmu si to. Tak. Teď zase dám TMS down, přepnu si soji. A dám TMS up. Šup. No a dám si mark point. A automaticky mi to nabídne možnost TGP. Tak. A jdu si vytvořit mark pointy. Od začátku až do konce té kolonky. Takže začátek je řekněme někde tady. Jdeme se up. První steer point. Prostředek by mohl být někde tady. Jdeme se up. Ještě někam sem. Jdeme se up. 29. Konec je tady. Jdeme se up. Tak. Teď se zase vrátím zpátky, return, vyhodím TGPčko, který teď nepotřebuju, zkontroluji na HSDčku, jestli je to tak nějak v rovině, a je to v rovině. A teď je právě důležitý to, jak to využiju v praxi, jo? Že to je sice hezký, že si takhle vytvořím spoustu bodíků za sebou, ale k čemu mi to je? No tak je mi to hlavně k tomu, abych mohl udělat takzvaný line-up, a protože používáme velmi často CCRP, teda CCIP, bombardování, a jak samozřejmě víte, tak pokud si to hodíte na CCIP, tak už nevidíte vlastně ten radar, že jo? Nevidíte přesně, kde byli. Takže jsme si nad nima tady naflákali jsme si nad ně ty mark pointy
Já si teď už v klidu můžu hodit CCRP, teda CCIP, mám tam MKčka, šup, já teda normálně používám 1200 rozptyl, ale jestli tam jsou nějaký víc obrněný tanky, tak dáme třeba jenom 900, no to bude stačit. Odjištění dám na 1/7, aby se to nemělo, ale radši to tak udělám. Tak. No, to by bylo nastavený. Dám si zpět HSDčko. A teďkon si dám Master Mode. Dám si, jo, helmu mám zapnutou. A teda ne Master Mode, NAV Mode, jo. NAV Mode, proč jsem si dal NAV Mode? No, abych to viděl i v helmě, že jo. Takže teďkon, když budu si pohybovat těma steer pointama mezi 26 až 30, tak uvidím, jak jsem si je vytvořil. Jo, takhle jsem si to vytvořil, 26 až 30. No to je blbě vidět. Tak, a zkusím se nalajnovat podle HSDčka. Tak, začnu točit. Altitude. Tamhle mám začátek kolony. Procykluji si to, ať vím, jak ta kolona pokračuje. A začnu, jo. Tak, teď už jsem nasměrovaný víceméně, takže si můžu dát AG režim. Steer point mi zůstane, sice už ho nevidím v helmě, ale to už nepotřebuju, protože letím na to. No, a můžeme začít s dropem. Nic je špatně. Zvláštní. Jo, tak já asi nemám namapovaný střílení tady. Nevadí, tak budu muset mezerníkem hold. Se nedá nic dělat. Jo, dobrý, jsem měl špatný profil. No, i to se stává. Tak jo, tak zkusíme to z druhé strany teda. Takže opět dám si NAV mode. Tak, můžu to zkusit ještě raz. Takže tentokrát si dám druhý konec té kolony, jak jsem si označil. Tak.
Ono je to tak zvláštně do Včka. No nevadí, tak já si vyberu tuhle stranu. Lock eyes. Lock eyes. Lock eyes. A jako demonstrace dobrý, ale vůbec to nebylo podle mých představ, no. Tak to zkusíme ještě jednou. Vybereme si nějakou jinou kolonku. Ještě teda dělám tu věc, že jako profil 2 si hodím CCRP. A vlastně když chci použít radar, tak si přepínám už jenom těma profilama. Jo, abych nemusel vždycky líst tady do toho a přepínat mezi CCIP a CCRP. Tak. Super, dám si snowplow. Šup. 20 kiláků. Vyberu si nějakou hezkou kolonku. Kde nějaká bude. Nějaká taková hezká. A dlouhá. Tady. Tady je nějaká hezká. No a teď to zkusíme udělat pomocí toho FCR radaru. Takže začneme tady. A nejdřív teda loknu, jo, ten první, expanduju si to. Tak, loknu si tady úplně samý začátek. Mark point, nabídne mi to FCR. Mark point 26 a uložím to se up. Šup. A teď dám to se down. Pojedu dál. To se up. 3/4 to se up. Poslední konec, to se up. A ještě jeden, teď nežeru. Tak, a jak můžete vidět, to, co jsem měl předtím označený tady, tak zmizelo. A je to udělaný tady. No. A dám return. Dám si AA mod, teda nav mod. 4.26. A už můžu pomocí helmičky se na to nasměrovat. Tak, jdu na to. Tak, co to máme za kolonku tam? Tady je právě dobrý to, že se můžu dívat na to HSDčko, vidím, jakým způsobem je ta kolona orientovaná a můžu si vlastně hezky nadletět, jo. I když jsem poměrně daleko a ten vizuální aspekt tam není úplně dobrý. Jo, už tu kolonu vidím vizuálně. Krásná. No, dejte se.
Tak jo. Tak začnu točit. Lock eyes. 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 Je to instant action, jo, takže vůbec neřešte to, kolik jsem toho vyházel, prostě teď si to můžem užít. Takže takhle nějak asi se to dalo využít v praxi. Tak doufám, že jsem tak nějak odpověděl na to, na co jsem měl. A to je zatím všechno. Já se asi ještě objevím v nějakém příštím videu s pár dodatkama k tomu, protože je to hodně obsáhlý téma a v podstatě tak nějak v jednom videu se to nedá všechno popsat. Tak si mějte hezky, ahoj. You know, the airlines are hiring.